ne, asi u nás, co? Co? Co říkala? Já taky. Co? Já? Tam říže, ne? Standa umírá. Chcete vidět drafovaný? Jena. Ne, vůbec drafovaný. Pojď, já uděláme si dobře. Tam byli klíče. Božiňo. Nech mi vykynu. Počkej, ty máš ten krk. Máme všichni krk. Máme uchu. Teď jo. Kde myslíte, ne? Tadle. Ještě dva. Ještě dva. To je kráva, vole. Kdo ti dovolil točit? Ten za nějakej Spielbergu a... Kráva, vole. Netoč! Moje tvář je moc... Já se dostanu do Hollywoodu. Pračku, vole, čerp, aaa, netoč mě, Kromě sexání. Nein, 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 über euch und der Zeit. Alto. Já, ujedi. Meš. Aaaaau. Co máš na tý hlavě? Teď si Lenka, ne? Kurva, netoč, komu se to líbí? No, mně se to nelíbí. Nám jo. Já nejsem žádnej Bruce Willis. No co nejsem, to ještě je to. No proto. Já jsem rád, že dám hlubo. Super, dobře. Uplikne, až jí to doplikne, vole. A ty bujný oři, vole, tam je, vole. Bujný oři. Skupama! A mě to jedno, já si můžu dělat, co chci. Dva, protože Pavla to chci nechat. Kdyby viděl, to viděl. Kdyby viděl, to viděl. A tak to seru. A já to seru. Jsem takový, jaký jsem a nemám si za to stydět. Je víc. Hajzlu, ale jeden teď vedle mě a furt mě točí, jak nějaký zasraný milinář. Dobrý jsem, díky. Kdo? Nebo ona? A tady taky jedna, vole. Furt mě točí. Ty jsi vždycky tak hezký potočí. No, děkuju, vole. A mě, když mám v ksichtě ten tvůj zasraný mobil, vole. Straný spankáč, šlápně se na svýma zastranýma teniskama, vole. To ani nezapadne. Bože. Netoč, ne. Pojdi sem dál. I počkej, jak já si se mnou zadla. Jo, jo. Pro mě uděláme vláče, jo. Kam jde? Protože nemáme objekty. Jo, takhle. Děku. Kurva, to jde ke mně za to. Ta
kde ti naloží. Ta tvá hlava tu na mě kouká. Přesná hněda. Neskoč. Já jsem věděl, že to řekne. A už zas. Hlava. Vole, mi tu kameru stejně strčí do toho ksichtu, jak nějaký zasraný papaláš. Do prdele, s tebou taky, vole, a s tím tím zasraným mobilem, šupem. Tohle ti ukážu. Tak pěkně do kameru. To už tam je jednou. Tak už pěkně ukážu. Počkej tě už je. To už všude. Jo. Pánem. Nevím. Rusové, vole! Netoč mě! No comment. To čumí, co? To jsem ti klanal. Jo. Dnes ty je odpoledne. Takhle tři... Ty jenom tohle. A ty seš jen kopat. Nestoč to. Natoč to, krávo! Kurva. Jsem Mustafa Kali, vole! Zastane tady asi hlava, vypůj. Zastal! Triko v prdeli, kaloty v prdeli, koule na sračku! Já se jenom bránila.